Dřív než slunce půjde spát, řekni jen, kdo má tě rád a kdo v temnu stíno her dávno není fér. Dřív než ptáci odletí, toho kluka ani neznáme. Známe jeho rodinu. Jo, tak z novin. Miluju tě. Opravdu moc. Odkud seš? Z Lhoty. Lhoty na Moravě. Musíme na kulaťák. Dostav vyhodil Blesk a hozí tam. Týden. Ježiš, týden s milionářema. To bych nedala. Ten večer u mě platí? To je úžasný, že máte prostě svůj vlastní wellness. Proč jsi nevzal už první den? Protože by si odsud už nevylezla tady. Ale no tak, pojď ještě do vody. Bude skvělá. Není to tak boží, když to máš každý den. Hele, nemám vás tu nechat po samotě? Teto, to je v pořádku. Říkej mi teto, jsem tím říkala. Jaká je voda, Teresko? Úžasná. No a teď, Silvo, půjdeme si zaplavat? Já už jsem byla s Tereskou. A co vy dva, milenci, jak se máte? No, já myslím, že lepší otázka je, co tvoji milenci? Moji milenci dobrý. Hmm. A co dělají vaši? A co ty vlastně studuješ? Já veterinu, protože jsem chtěla celý svůj život prožít se zvířátkama. To je hezký. A ty? Já studuju peďák. Peďák, učitelka, jo? Takže taky celý život se zvířátkama. No. No a Teresko, se ti moje teta pochlubila, že má na škole boyfrienda? Jako nějakého studenta? No, těsně vedle. To je klídek, jo, frajere. A co ti dělá? A kde jsou vlastně ty vaši? Šli se někam projít. A nechceš jít hledat? No, půjdu. Ježíši Krista! Ale vy jste mi sám říkal, že mám jít hlídat na úplně jiný úsek. Sám jste mi to řekl, když jste mě poslal jinam. Já přece nemůžu za to, že tam uhodil Blesk a hořelo. Já jsem vás poslal jinam? Ale jistě, pan Glazer říkal, že... Nepamatuju se, že bych něco říkal. Nepamatuje se. Jo.
No tak to nebudeme řešit. Ale chtěl bych vám jenom říct, pane Čechu, že pro vašeho otce už pracuju 20 let. 20 let! Pro mého otce. Počkejte, moment. Tati? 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 Já ho tady nevidím. Vy ho tady vidíte, chlapi? Nebyl jste na svém pracovišti. Já jsem také na svém pracovišti nemohl být, protože jste mě odvolal. Tady pan Glazer říkal, že pan Hendl říkal, že... A co ještě někdo říkal? Pojďte, mě to hrozně zajímá, pane Jone. Co ještě někdo říkal? Máte výpověď? Prosím, ale to přece nemůžete, když jste mě poslal jinam. To nemůžete, pane Čechu. No nemůžete. Vy mi budete říkat, že něco nemůžu ve své vlastní firmě. Pane Čechu, to není vaše firma. To je firma vašeho otce. Sám jsem ji s ním zakládal. Venku už jste s ní, chlapi. Podívejte. Ale říkám vám, že to není fér. To není spravedlivý. A dost! Ven. Ven. Dobře. Ale není to fér. A pane Čechu, já to takhle nenechám. Sbohem! Ještě chvíli tady řvi a zaplatíš všechno, co ten požár zničil. No je to. Ty myslíš, že někoho jiného. A koho? Někoho. A nějakýho novýho zaměstnance, ne? Vždyť žádný nejsou. Jak nejsou? Žádný zaměstnanci už nejsou. Nejsou. Prostě nejsou lidi. A nejhorší na tom je, že už začíná docházet i stavební materiál. Tak nějaký Ukrajince. Neměl jste to vyhazovat. Oni totiž nejsou, oni ty Ukrajinci. To je Radílku najednou. Chceš jít za ním? Nechci. Nebo ty? Ne. Ne. Tak to zařiď. A před tátou nechci nic slyšet. Teď vypadněte. Naschle. Dobré ráno, děvčata. Dobré ráno. Dobrý den. Pěkně tam fouká. Něco nového? Ano, pane Čechu, tady máte smlouvu od pojišťovny k tomu požáru. A výborně. Syn už mluvil s tím hlídačem? Ano, jinak pojišťovna nám vyšla ve všem vstříc. To je dobře. Michal už je v práci? Ne, jenom pan sám. Tak o tom nepochybuju. A je tam s tím slečna Tamara? No tak. Aha. Je. A Patrik? Patrik zatím ne. Tak já jdu k sobě a uvařte mi to vaše výborný kafe, jo? Určitě máte ho mít. VZP, jo? Já jsem myslela, že to je zdravotní pojištění. Aha, ukáž, počkej. Ne, to je PVZP. To zní podobně, ale to je dceřiná společnost VZPčka. Mm-hmm. Ti pojišťují všechno. Jo, jo. Hele, myslím, že tam s ním bude celý den zavřená, nebo? Přijde taky pracovat sem třeba. Briefing, ne? To je taková paráda se tady tak na hodinku zašít. A vy? Policejní ředitel mi nabídnul stálou práci. Pro tebe je to asi nebezpečná práce, viď? Možná bezpečnější na nervy, než tvoje dohadování se s bratrem. Tátovi to ublíží. Zřejmě.
Něco se výjimečně ohlížet sám na sebe. To přece není těžký. Tak řekni, tati, já prostě chci dělat něco, co mě baví, co mě naplňuje. Budu policista. Ty mi to říkáš jak nějakýmu svýmu dítěti ve školce. Já mám prostě strach nechat ve firmě tátu s bráchou samotnýho. Vím, že to nedopadne dobře. Už teď většina našich obchodních partnerů tvrdí, že jakmile firmu zdědí sám, tak s náma přestanou obchodovat. To něčem svědčí. A otci to řekli? Říkají to mně. A nějaká dobrá rada nad zlato nebude? Už za tím, co tě baví. Stejně by si o tom pořád přemýšlel. Kde jsi byla tak dlouho? No, já jsem byla ještě v vařejně. Aha, bál jsem se, že když máš u mě plný index, tak za mnou přestaneš chodit. A také zápočty máš. Splněno. Víš dobře, že za tebou nechodím kvůli zápočtům. Dělej si se mnou, co chceš. A co bys chtěl ty? Všechno, co umíš. Vítej, pracovní sídlo rodiny Čechů. To je naše firma. Mě už vlastně nic nepřekvapuje. Kolik máte prosím tě zaměstnanců? Asi 1000, ale tady jich máme 20. Vedení, účetní a ajťáky. A ostatní jsou v terénu? A ostatní jsou v terénu. Zedníci, řemeslníci a řidiči. Zaměstnávat 1000 lidí? Můj táta je hotový ze 2 brigádníků. Děda říká, že to, co by kdysi nepozval ani na návštěvu, musí dneska zaměstnávat. Takže pokud někdy skončí v branži, tak to bude právě kvůli zaměstnancům. Kolik je dědovi? Asi 70. Brzo bude předávat firmu. Komu ji chce předat? Řekl bych, že tátovi, ale táta ji nechce. Táta by si přál být policajt. Takže strejdovi. Nevadí ti, že se tě na to takhle ptám? Nevadí. A strejda by to samozřejmě rád chtěl. O tom žádná, ale děda mu ji nepředá. A máma říká o strejdovi, že to je taková kulatá, složitá osobnost. Pojď dovnitř. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Tak, Tersko, to jsou naše sekretářky a milé asistentky. Koukej na mě hrozně. Jsem pro nějaká trubka z vesnice, co jí čouhá sláma z bod. Člověče, bez tebe bych si toho opravdu nevšiml. Nazdar, dědo. Dobrý Nazdar. Den. Dobrý den, Teresko. Jak se vám u nás spalo? Výborně. Dobře se mi u vás spí. No to je proto, že bydlíme za městem, je tam mnohem větší klid a ticho. Pokud jste vůbec spali, nebo jste ponocovali, co? Ne, spali. Kam máte namířeno teď?
Ukážu Terce nějaký naše stavby a svoji kancelář. Teda pokud můžu. Hmm? Na schle. Zatím. Na schle. Je to asi hezkou slečnu, že? No, takovou zajímavou. Irmo, neznáme se první rok, abych nevěděl, že když říkáte, že je něco zajímavé, tak se vám to nelíbí. Ahoj, tati. Ahoj. Tohle to mi pak tam dejte. Něco nového? O ničem nevím. Co ten hlídač? Kdo to byl? Ježiš, to nevím, nějaký Ukrajinec asi. Ukrajinec? A proč nebyl na svém místě na stavbě? Máme snad dost peněz na to, aby jsme si zaplatili hlídače, ne? A musíme to teď řešit tady? Ano. Nebo někam spěcháš? Teď já nevím, kdo to byl. Přišel ke mně do kanceláře, omluvil se mi, já jsem mu řekl, co se mi nelíbí a vyhodil jsem ho. Takže jsi ho nikam neposílal? Já přece nedělám nic za tvými zády. Opravdu? Pravdu. Dobře. Kafe. Tak nějak říkali, že ho odoperujou, ale hele, znáte doktory. Nevím. To je mi moc líto. Já mám pocit, že těch nemocí teď je nějak moc. Že jich dřív tolik nebylo. A rakovina to je jako chřipka. To bude dobrý. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Je pan Ček doma? Ne, ne, ne. Aha. Jenom paní Čeková. A můžu s ním mluvit? Ano? Můžete, jděte děkuju, dál. Děkuju. Ahoj. Ahoj, ahoj. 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 Tak mě vyhodil. Po 20 letech. Přišlo mi to. Dost. Dost líto. To mě mrzí. Já bych to řekl Honzovi. No, víš co, já mu to radši řeknu sama, jo? A co kdyby si mi poslal číslo svého účtu? Já to s ním zařídím. Děkuju. Ale je mi to opravdu moc, moc líto. Po tom všem, co jsme spolu zažili. Nebo to zvládnem. Jo. To už jo. Tak. S Bohem. Chtěl jsem ti jenom říct, že Samuel není jako vy dva. Bohužel. Není jako vy. No, tak se měj a omlouvám se. Ahoj. Prosím. Ahoj, snad neruším. To jsem já, Sabina. Sabino, rád tě slyším. Chtěla bych tě o něco poprosit. Tak povídej. Já pošlu ti během dneška SMS-kou číslo jednoho účtu a chtěla bych, abys tam každý měsíc posílal 10 000, jo? A posílal, dokud to neodvolám. Zase? Udělej to, prosím tě, jo? Papa. Sabino, co to chceš posílat? Co to jdeš posílat? Za chvíli z tvých peněz nic nezbude. Co sám zase provedl? Děkuju ti moc. Ahoj. Tak ahoj. Bylo všechno dobrý? Je všechno v pořádku? Mm-hmm. Je, dobrý den, pane Čechu. Ahoj, milátko. Co je?
Ahoj. Co tady sedíš? Stalo se něco? Ne, nestalo. Nic nového? Ne, nic. Nikdo tu nebyl, nic se nedělo. Jaký jsi měla den? Úplně normální. Já to ti závidím. Normální den, potom tak toužím. Už abych byl v důchodu. A byli jsme spolu sami od rána do večera. Napiju se, Javděko. Děkuju. A jdu dodělat ty stromky. Zahradník je tam? Je. Tak já jdu za ním. Milátko, pošlapu vám to. Volal jsi, strejdo? Sedni si. Kde ji máš? Terezu? Čeká v autě. Vezmu si nějaký věci a pojedeme pryč. Tak synovče, tohle je geniální. To je geniální, co jsi myslel. Já jsem byl v šoku. O čem to mluvíš? Přede mnou nemusíš dělat blbečka. Já jsem jako ty. Respektive ty seš jako já, zjišťuju. To je výborný, jsem na tebe pyšnej. Netuším, pořád. Jak se jmenuje tvoje holka příjmením? Sedlmajerová. Odkud je? Ze Lhoty. Tak. Víš, jak se jmenuje předposlední rodina statkářů, která nám nechce prodat pozemky ve Lhotě, kvůli kterým nemůžeme začít stavět náš projekt na Moravě, nevíš? Sedlmajerovi. To je výborná náhoda. Jsi geniální. Jsi chytřejší, než jsem si myslel. Kdy to podepíšou? To nevím. Jak ses k ní vůbec dostal? Počkej, promiň. Ano. Cože? To je dobře. To je dobře. Tak synovče. Nejsou předposlední. Jsou poslední. Ta druhá rodina nám to právě podepsala. Takže kdy přesvědčíš rodiče tvý holky, aby nám to prodali? To jsem se uvolnil. Jsem ráda, že se ti to líbilo. Slečno, u mě vše v pořádku. Jo, hele, sepsal jsem takový seznam věcí, které potřebuju zařídit. No, takový úkolej. OK? Jo, no, jasně. Večer budu muset přednášet, tak jsem si myslel právě, že bys to mohla udělat a zařídit. Ale já jsem myslela, že půjdeme večer na ten koncert. No, ti musím učit, ne? Je, to bylo báječný, tam jsem se uvolnil. Mám to tam házet do toho kolečka? Ale prosím vás, paneček, ukažte. Teď byste se ušpinil. Já bych vám rád s něčím pomohl. To je moje práce. A řeknu vám, je to někdy dřina. Tamhle na tom konci, když to dosekám, tak se otočím a vidím, že tamhle bych mohl začít znova. To chápu. Byl tady pan Jon?
Jon? A kdy? Před chvilkou, je to pár minut. Říkal, že váš syn ho nejdřív poslal hlídat nějaký cizí barák a pak ho kvůli tomu vyhodil. Byl ubrečenej, nervózní. Říkal, že to tady s váma zakládal. A teď tohle. Jak se vám líbí ta Patriková slečna? Jo, líbí. Taková sympatická. Sabino? Můžeš mě něco vysvětlit? Prosím tě, proč mu to říkal? Proč? Teď se budou kvůli tomu doma hádat. Co je mě potom? Aspoň je v tom baráku nějaká sranda. Teď si užijou problémy obyčejných lidí. Milionáři. Terry, tak co? Jaký to tam je? To mé mami, tady je to obrovský. Kdybys to viděl, oni mají normálně wellness pod svým vlastním barákem. Fakt luxus. Wellness? No, mají tam bazén, výřivku, saunu. Bazén, výřivku, saunu. Já myslela, že mají stavební firmu a ne lázni. Prosím tě, mami, nech toho. Aby ses nám vůbec z toho luxusu vrátila. Starají se tam o tebe. Já neboj, mami. Dávaj ti tam najíst. Neděláme tady nic jiného, než jenom míme, věř mi. Tak jo, to jsem ráda. Mami, já budu muset jít, už zase někam jedeme. Tak ahoj. Měj se hezky, pozdravuj tátu. Ahoj. Pa. Večer budu s manželkou, potom přednáška. Hlavně mě prosím tě nevolej, jo? A buď tak hodná zařiď ty věci. Dobře. A Viléme, jak máš tu konferenci příští týden, já bych mohla jít s tebou. Víš, k tomu je potřeba pas a vůbec je to velmi složité na organizaci. Ale hlavně zařiď ty věci, prosím tě. Ahoj, Viléme. Můžu? Pojď, pojď, pojď. My už jsme skončili. Pardon. To je můj kolega Jan Zachary, ekolog, geolog a tak podobně. A to je moje studentka Silva, velmi šikovné děvče. Jo, my už jsme... A to ví, jasný, jasný. Naschledanou. Naschledanou. Ty jsi mi neřekl, že máš tak hezký studentky. No, to víš, když je hezký profesor, tak jsou i hezký studentky. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co? Sama samotinka? Už jsem tady sama. Kolegyně odešly? Všechny už jsou pryč. Všechny vchody zamčený. Ty dneska nespěcháš domů? Ne. Dneska jsi byl ošklivý venku. Ale. Mm-hmm. Na koho? No na koho? Na toho dětka. Já jsem tě slyšela, jak jsi mu to minulý týden přeorganizovával. Mhm. Ale o dětkovi mluvit nebudem, že ne? Ahoj, jsem... Dobrý den. Dobrý den. Ahoj. Já jsem byla tady kousek, tak jsem si říkala, jestli nechceš jít se mnou dneska dřív domů. Já ale mám nějakou práci. Jo, to jsem si všimla. Já už budu muset jít, tak nashledanou. Naschle. Naschle. Naschle.
tak jdem. No. Tak já tady počkám. Ano. Děkuju. Prosím. Kateřino, kde je sám? Za chvilku přijde dolů. A Silva? To nevím. Nazdar, milionáři. Jak se máte? Ahoj, Jiřino. Ahoj. No, co na mě koukáš? Se ti nelíbím? No, 20 let ses tady neukázal. Nečekali jsme tě. No, ale to nevypadám špatně, když jsi mě tak na první ránu poznal. Ty mě čekat nemusíš, ty ne. Já se jdu podívat na svoje dva hezký vnuky. A na dívku jednoho z nich. Ahoj, babi. Čau, babi. Ahoj, kluci. No, nazdar, dcerenko. Ahoj, mami. Bože, to je nadšení. Tak co, snobáci, jak si tu žijete? Zdravíme tě u nás, Jiřino. Děkuju. Jdeš akorát na večeři? Tak to si sednu. Mám hlad. Dobrý večer. Máš tady týni, brácho. Jej. Samé. Do ti. Toho Jona přijmeš okamžitě zpátky, rozumíš? Okamžitě. A taky se mu půjdeš omluvit. Tuhle firmu se mnou zakládal. Firmu, která tě živí. Dobře, no. Máme návštěvu tady. Nevadí, ne. To nevadí. Klidně si perte špinavý prádilko přede mnou. Nevadí. Tak co, holčičko, pořád učíš ty malý smrady? Jo, mami. Pořád pracuju v naší firemní školce pro naše zaměstnance. Vy už máte i firemní školku? Ano, máme, Jiřino, no. Máme hodně zaměstnanců, tak máme hodně benefitů pro ně. Já si myslím, že ta školka pro zaměstnance je dobrý nápad. Ano. Jak se máte, babičko? Špatně, babi. Budem teda jíst, nebo nebudem jíst? Silva chybí, no tak... Si někde chodí, že jo, zase někde sexuálně žije. To jsem ti chtěl říct včera, Teresko, že jsme takový sexuálně zdatný. Rodina Čechova. Samé. Děkujeme. Jo, i ty? Čemu ty říkáš sex? To, že ti ho vykouřím, není sex. Jo. To je úroveň. Takhle se u nás nikdy nemluvilo. O čem se to tady bavíte? Tak to se ti povedlo teda. To bylo vtipný, opravdu teda. To se ti povedlo. Tak... Dobrou chuť. Tak co? Co? No, líbí se ti? Jo, líbí. Ale důležitější je, jestli se líbí tobě, ne? Tak samozřejmě, že se mi líbí. Vždyť jsem si ji taky přivedl. Bylo vidět, jak je nervózní. Ani ne. Jaký to bylo si přivést mámu sem? To byla úplně jiná situace. My jsme se znali už 17 let, víš.
Naši tátové se znali, byli obchodní partneři, takže se často stýkali a my jsme se znali od dětství. Hm. I když jsem si sem mámu přivedl jako svoji holku, tak se situace úplně změnila. Naše rodiny se hádaly, z přátelství a partnerství byla nenávist, boj o peníze a majetek. Byli jsme jako Romeo a Julie. Ale já ničeho nelituju, protože mi dala skvělý dva kluky a prožil jsem vedle ní kus krásného života. Jenomže tohle je jiná situace, ty si přived úplně cizí holku. To jo. No a viděl jsi tu Kateřinu? Jak vyváděla? Nebo ten výraz toho sama? Ten byl dobrý. Jo, to jsem viděl. Ale hlavně jsem viděl výraz mý mámy a mýho táty. Pro ty je to úplně nová situace, to víš. Ale jak se jí tady líbilo? Já bych řekl, že moc, ale to je taky důvod, proč se bojím, abych něco neskazil. Když budeš přirozený, tak nic neskazíš. Mám ji rád, tati. To je dobře. Je to takovej typ tvý mámy. Fakt? Hm. A jak dlouho zůstane? Dva nebo tři dny. Ty jsi mluvil o tátovi naší mámy. Jaký vlastně byl? Já myslím, že to byl fajn chlap. Akorát, že potom začal pít a začal se hádat s mým tátou. Pak to bylo špatný. Nepotřebuješ nějaký peníze nebo tak něco? Ježíš, ne, v pohodě. No. Já si půjdu lehnout, už jsem unavený, jo? Tak dobrou noc. A Peti? Mm-hmm. Mám tě rád. Já tebe taky, Patriku. Dobrou. Dobrou. Máta, Marko. Mě to taky mrzí, že jsme nemohli jít spolu. Že ona tam na mě čekala, tyjo. Bůh ví, jak dlouho tam za těma dveřma stála, viď? Já vím. Je to stíhačka. Jak jsem se tak těšil, že budu večer s tebou. Tak kdyby se ještě věděla, co mi řekla u večeře. Je neskutečný. Jak byla drzá na mě. Ne, boj se, já jí to všechno řeknu. Už se těším, až budeme jenom spolu, Tamaro. Tak zítra. Teďka tam leží a dělá, že spí. Tam šel vynadat, jo, ale buď to dělá, nebo spí. Dobrou noc. Ahoj. Slyšíš, já se moc omlouvám, já jsem se u tebe nechala sešit. Tak já si pro něj teď kodu, jo? Tak ahoj a promiň. Dobré ráno. Ahoj, mami. Moc tě miluju.
Co to mělo znamenat včera večer? Vy jste tam ponížila. Zesměšnila. Tak vy ještě spíte vedle někoho, koho milujete, ne kdo miluje vás. Vám se spínká dobře, ne? A tobě ne, strejdo? Jisto táto ještě neřekl. Řeknu mu to dneska, máme poradu. Ahoj, Silvo. Nazdar. Nazdar.